Čau čau, moje jméno George. Dneska si ukážeme menší tutoriál na Ravenfield. Ravenfield je střílečka, pixelová střílečka, nebo ne pixelová, spíš Minecraftová střílečka. To máte vlaječky, musíte přebírat nějaký území. Dneska si o tom děláme tutoriálek. Prvně se rozklikneme Google, nebo co máte za internet. Napíšete si tam Ravenfield, dáte Enter, beta, je to zatím 5, ale tak první, co máte, půjdete dolů, máte Dovland. U Dovlandu si dáte první, jestli máte Windows, druhý je, jestli máte OS X a třetí, jestli máte Linux. Já mám Windows. Já už jsem to neinstaloval, já už to hraju normálně. No, vy si dáte, jestli máte toto. Ale já mám toto, tak si dám toto. To se vám instaluje tady. To se rozkliknete. Já jsem vám to ukázal, ale já to nechci mít znovu, ale to je jedno. Já si znovu můžu to. Takže dám Dovland. Na ikon to střihnu. Teď to bude, se vám nazvu. Tak, posledních 5 sekund. Počkáme. Tak. Už to máme. Tak první, co si uděláte, jak jsem říkal, rozkliknete si to, jestli to máte, tak si to rozklikneme. Jo, musíte mít stáhnutý WinRAR. Tomu se dostaneme ještě pak. Dobrý, WinRAR. Dobrý, nepotřebujeme. Když máte WinRAR, tak tady máte toto. OK. První, rozklikněte si Ravenfield, to je ten, první. Se rozkliknete, dáme X, rozkliknete si to, instaluje se vám to. OK, instalováno. No, už se vám to spustí, dáte play a tak, ještě byste si to mohli dát na plochu. Stačí dát jenom tady to a přesunout to na plochu, já to nebudu dělat, protože už to mám. Já tady to vypnu. Bum. No, to je náš tutoriálek. Jdeme si ještě dát WinRAR. Jestli nebudete mít WinRAR, tak vám to nebude fungovat. Dáte si tady to. První doporučuji první hned. To si instalujete, já už to mám, to nebudu dělat. To je všechno. První díl. Nebo naši první tutoriál, bych jsem rád, kdyby se dali like, odběr, kdyby se vám to úplně mega líbilo a pomohlo vám to. Nezapomeňte dát aj sdílejte toto video, jestli se vám to líbilo úplně na max. Lajkujte, odebírejte, napište mi hezký koment. A zase nikdy. Tak čas.